jedu do Brna. Part tu Brno lidi. A to Brno bylo tak traumatický, že já jsem řekl, že se tam nikdy v životě nevrátím. Nikdy. Já tam jedu na work trip. A budeme tam týden. Co já budu dělat týden v Brně? Kenio, můžete mi říct, co budu dělat v Brně týden? Aby jsme si řekli, proč tam jedu. V Brně byla zavřená Berška 300 000 let, protože se rekonstruovala. Takže opening. A já a ještě jiný vizuál a další jiný vizuálové jsme byli prostě pozvaní, aby jsme ten obchod jako dali dohromady, chápeš, než se jako otevře a prostě shit like that, yeah? OK. A stála se mi aplikace, hold on. Finally. Hey y'all. Takže moje manažerka byla jakože dostaneme nějaký hotel v centru, for sure. Ráni lidi, to je takhle daleko. Každý můj kámoš ví, že já nesnáším jezdit prostě autem nebo autobusem, protože je to špatně. A já budu muset každý den jezdit Boltem, protože vole tam prostě nic ne... Hej, to je hotel na dálnici. A by the way, je to kasino. Bude to strašně fajn experience prostě do života, víš co, jako můj první work trip. Jo, what's up. Kež by moje peněženka byla taky takhle nadšená. Good morning. Hádejte, kdo se včera nezabalil. A 40 minut odcházím do práce. Nesmí chybět. Nevím, co tam budu fotit, ale you never know. Kámo, I may be crazy, ale celý týdenní trip jsem dařil se. Chápeš? Jsem. So yeah, taky jsem. A já jsem taky. Okay, so you guys. 6hodinová směna. A pak jedeme. Takže teď jsem skončil. Čekám na metro. A jako jedeme lidi, no. It's getting real. Lidi, jsme tady. Tam to je náš hotel, by the way. Yes. Tak teď jedem do kasína se ubytovat. A tak, co říkáš na Brno, na první dojem? Skvělý, čekám na nějakou akci. Tak, lidi, jedeme. Two faggots in the middle of nowhere. Strašně shady, by the way, strašně shady. They hate us already, kámo. Oh. Lidi. Alright. It's not bad. Yes. Nazdar. Asi. No, tak jako... Se jako v klidu. To jako... A to místo je ghetto. To je fakt dobrý až na... A ty lidi jsou ghetto. Lidi. My jsme došli na tu recepci a s tím, jak je toto kasíno, tam jsme šli na tu recepci jakoby toho kasína, chápeš? Takže týpek tam byl úplně, že občanku, a já jsem byl úplně, že jsme to tam dali všechno a říkám, my máme vouchery a na co? A já úplně, od firmy, kámo, WTF. A byl jako, jo, máte to zaplacený, však klidu. Hej, my tam stojíme a jsme jako, tak tam došel úplně nějaký potetovaný 40letý chlap, vole, 2metrový a byl takový, že serus, zdraví, dobrý, a jsem úplně, že hey, what is this ghetto? Kamo, if something happens here,
Já vám říkám, tady to ten hotel, kam si 50letý mafiáni prostě berou své, you know, kamo, protože to je reálně in the middle of nowhere, reálně jsme podání se třeba 15 minut, kámo, a my jsme reálně fakt na kraji. Že kámo, there is nothing, there is literally like nothing. Nevadí. So you guys, day 2 is here. Takže teďka jdeme na snídani. A pak jedeme, no. Jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat. A prostě já nevím. Fakt jako, ne ta snídaně, prostě ta práce, jak bude vypadat, to bude strašně, se těším. Blow your mind. Big wheels in the front, they some big toys. 2025 is the year of the it boy. Got a little money, yeah, got a little Bitcoin. She making me real coy. Never stoop too low, I don't sip Dunkin'. Quite nice top, I ain't talking no muffin. On a first date, say trauma dumping. Blah blah blah, like something. 1.2. Právě je 8 ráno. Čekáme na Bolt od 7:30. Nikdo nám to nechtěl vzít. Byla jsme skurvený lokal taxi. Za chvilku máme být jako na obchodě. Za 700. No, za 700 korun lidi. Za 700 korun. 15 minut cesty. Kámo. Do e-mailu nám psali, že máme brát rezervu tak 20 minut na toho Bolta a na recepci nám řekli, že jsem Bolt ráno nejezdí. That's so fucked up. Fucked up. What is the time? Na co měl sraz? 8:30. Takže you guys, právě jsme přijeli na hotel. Dneska to bylo crazy, nebyl čas jako fakt na nic. My jsme prostě přijeli pozdě, right, protože nám nikdo nechtěl vzít ten fucking Uber. A prostě fakt jsme jenom pracovali a to bylo všechno. Takže dneska nebylo nic fun a we will see tomorrow. A budou tady další lidi za náma přijedou and we will see. Takže this is it for today. And I'm going to sleep. Bye! Takže tohle je práce pro dnešek. Sestavět kolekce. Which is done right now. So yeah. Skinny dipping with your heart out is my favorite part. Now we ain't gotta tell no one. And never ending midnight sun. Takže to je všechno. Divas. To objednali jenom pro nás. To je jenom pro nás. Co je? Jo, až na ovoc. Ne, to bylo tady od rána. To už tady ne. Ty jenom ty bagety. Disgusting. Excuse me. Wow. Hi everyone. Smoking break. We love Brno. Do you love Brno? Yeah. Brno is amazing. Poslední den. Dneska je poslední den, jedeme prostě jenom otevřít ten obchod a prostřihnout pásku a tak. A včera jsem, myslím, nenatočil nic, protože prostě na to nebyl čas.
Myslel jsem, že tam budeme víc natáčet, ale prostě na to fakt není čas. Takže tam pak jenom si ukážeme, jak to jako probíhalo a tak no. Tak this is it. A tak.